Dámy a pánové, kluci a děvčata, vítejte u čtvrtého pokračování ze hry Minecraft. A možná si říkáte, pane bože, jak to, že kopu tak rychle. Je to tím, že já vlastně tuhle tu část asi zhruba 4 minuty budu dodabovávat, protože přes všechna očekávání, je to hodně namluvení, možná budu pokračovat i pak, až budu hrát vlastně, ale zatím budu takhle to domlouvat. Zrychlil jsem to dvakrát, asi 8 minut má jinak to video a vlastně možná si říkáte, že jsem měl být v tom dole. No to je pravda, jenže já jsem začal nahrávat a zjistil jsem, že vůbec nevím kudy ven. Po půl hodině jsem se vymotal, protože mě ještě rupl krumpáč, do toho neměl jsem dřevo, takže jsem musel se nějak dostat do těch dolů, jak kdyby, jestli víte, jak tam byly ty, jak se to jmenovalo. No prostě ty doly tam, že jo, pavouci, víte, co myslím. No, však víte. No a tak jsem tam nakonec našel dřevo a vykopal jsem se ven. No byla to strašná práce, trvalo to, takže nakonec jsem vyšel a někdy tam určitě půjdeme ještě, to zlato a všechno jsem tam ještě nechal. Mám tam i malou základničku a ode dneška budu hrát na 1.5.1, bohužel ještě není mod Inventory Tweaks, ale jinak všechny ostatní už jsou. Takže tady vidíme, jak si kopu vlastně na Skeleton Spawner, něco takového to pak uvidíte ve výsledku, ale stal se fail. On je ten Skeleton Spawner dost vysoko posazený, takže jak jsem kopal, tak za chvilku pak uvidíme, co se nestalo. Chtěl jsem to takhle udělat, abyste viděli, že vlastně nepodvádím nebo tak. Mám i pak nějaký fotky, které tam vlastně teďka za chvilku budou. Zatím mezi tím kopáním byl jsem natěžit písek, pak jsem vyráběl sklo, mám 4 pece, tak jsem to tam vyráběl. Něco jsem tam ještě stavil, nějaký ty fotky tam teďka jsou. Takže přesně nevím co, ale určitě jak jsem tam dělal ten písek teda, pak jak jsem tady trošku stavil už a tak dále, je takový podle mě interaktivní. No a od příštího dílu, od 5. už slibuju, že tam budou už nějaký takový ty vtipy, jak jsem říkal, aby jsme se vždycky trošku na začátek pobavili. Jinak samozřejmě intro zůstává. A takhle, no a co bych ještě jak řekl, já nevím, určitě pak ještě na něco přijdu. Ve vesnici jsem teďka vůbec nedělal, všechno jsem soustředil tady na to, já jsem vlastně nejdřív si to musel naplánovat v kreativu v druhém světě, pak zase přeběhnout semka, takže já jsem tak hodinku a půl to dělal, plus to sklo jsem vypaloval a tak, ale v pohodě a v klidu. Jak vidíte, už jsem přešel na železný nástroj, mám na sebe železnou zbroj, všechno celkem připraveno, no. A už jsme přes půlku záznamu. Tady jsem furt jak blbec, já jsem to mohl udělat jinak, já to vím, ale to je jedno už. No, šup, rychle rovnonko, nemáme půl dne. No a už teďka myslím, že za chvilku bude ten fail. Protože jestli si pamatujete, jak jsem tam jednou zaváděl ty krávy. No tak já jsem, no a jak vidíte, teď jsem se k ním dokopal. A tady jsem si uvědomil, sakra, teď já už jsem snad skoro nahoře, co s tím teď, že já nemůžu to dát nějak níž, protože to prostě nejde, že jo, tam prostě by zas padali u toho spawneru. Jinak teďka se objevíme u spawneru, pak až začnu normálně nahrávat a tam teda budu víc o tom ještě mluvit a nějak vám to tak představím celkově. No nic, tak jsem tady teda to, tak jsem tady za šaškoval chluku a už jsem teďka šel měřit tu výšku, která musí být taky nějaká určitá, to vám pak taky řeknu určitě. No hop, a teďka dvakrát kopnu, no a najednou jsem nahoře, takže to je fail celkem, ale mám v plánu vlastně, mám postavený, ale mám v plánu to obestavit jak kdyby jedním barákem, takže vlastně to nebude ani poznat v té vesnici pak. No a už jsme ke konci záznamu, čili já se teda ohlásím, až budu zpátky, ve hře. Takže takhle ještě dokupu tady díru to, pak jsem stejně minul, takže jsem musel koupat ji znova. No a šupky dubky. No prostě ahoj, ve hře asi tak za 2 sekundy. Ahoj. Dámy a pánové, kluci a děvčata, druhý pozdrav. Ano, dneska jsme si dali takový double a už jsme teda ve hře a před chvilkou jsem to právě teda dodaboval. No a abych to teda nezapomněl, tak jsem si řekl, že hnedka ten díl dotočím. Mám sebe nějaké jídlo? Ano, mám. Dnešní náplň dílu představení teda Skeleton Spawneru. Je to dočasná farma. Na co se to hodí? Tak především na XP a tím myslím zkušenosti, za které pak můžeme dělat různé věci. To až v pozdější fázi, až najdu diamanty. A tak. Určitě jste si všimli možná změny, že už tady nemám jak kdyby takové... Uá, jsem vám spadl. Fuj. Už tady nemám takové jak kdyby sklo, jak kdyby
No, já to ukážu, takhle to bude lepší. Teďka možná se to bude sekat, jak to budu přihazovat. Takhle, že buď tomu sklo můžete mít takhle. Jo, to je takový jakože, no, jo, ale je tady možnost i tohodle, najdete to v quality, ale musíte mít stažený Optifine. A lepší je to takhle, pro mě. Musíte mít Optifine na tohle, no a pak když to máte, tak se vám to takhle krásně propojí, vlastně Connected Textures, to je vlastně propojené textury v překladu, no a pak to vlastně máte takhle propojené. Já bych řekl, že to je takové hezčí, když děláte větší to, tam vidíte, že to jde i v těch malých tabulkách, i v těch velkých kostičkách. No, co bych vám tak řekl, takže já asi nějak se skáču dolů, tak asi jo, to bude nejlepší. A zkusím ještě tady počkat, mám hlínu? Nemám, takže to zkusím dělat, to se nepovedlo. Nevadí. Ideální by bylo teďka, jo, tady už mám nějaký ty naspavněný. No, takže jak to funguje? Musíte mít zhruba tak 14 cedulek. Jo, pro mě to bylo 14 cedulek. Já je tady vymlátím a pak si dám asi peaceful, abych vám to ukázal. Peaceful znamená obtížnost míru milovný. A já můžu pomlátit tímhle, ať si zbytečně nepletvám meč, i když jak vidím, tak možná by bylo ještě vhodné to takhle udělat, teďka na mě půjdou asi, no tak moc ne. Asi to je lepší takhle, ještě nějaký jede, nejede. Dobrý, jak nevadí, tak já si dám ten peaceful, jinak hraju na normál, že jo, to víme. A ukážu vám to teda nějak tak ve větší praxi, nebo prostě navíc na ukázku. Tady to osvětlím a asi tam za chvilku skočím, i když mě tam moc nechce, protože čas budu půl hodiny vylízat. Ale co bych pro vás neudělal. Aha, jsem nechtěl, takhle. Tak, u spawneru potřebujeme takový, řekněme, prostor. Ideálně je to tak 2 až 3 kostičky nahoru a minimálně 2 dolů. To proto, že skeleton je vysoký 2 kostičky, stejně jako my, jako náš Steve, v mém případě Zoidberg. A naše postava prostě, takže vlastně potřebuji, aby pod tím tak nějak jezdili. Někteří let's playeri třeba tam nemají ani tu vodu, ale nevím, zase mě to pak nepřijde tak efektní. Víme, že voda, když ji vylijeme, nebo vám to teďka právě řeknu, je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kostiček. 8 kostiček vlastně teče, já nemám u sebe prázdný kyblík, ale to nějak zařídíme. 8 kostiček vlastně teče a pak dál už ne. To pak vlastně použijeme i u toho vrchního. Takhle a takhle. A takhle. A takhle. A tak. A takhle nějak, když to chvilku ještě budu dělat, tak možná to bude dobrý. No, dejme tomu. Ono by to teda šlo i takhle, jo? To je jako nejlepší. Takže, jak vidíte. Teďka, když to tady naliju, tak je to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No a vlastně možná si říkáte, že to teče sem, ne, není to pravda, tady to je už samostatný pramen odsaď. Vlastně teda odsuď, tady byl další, jo, takhle. Chápeme? Doufám, že ano. No a takže a důležité je, já budu říkat, co pak je ještě důležité, to si uděláme o tom takový speciální ještě pak povídání za chvilku. Důležité je, aby jsme si uvědomili, že tam musí být těch 8 kostiček. Jak tam prostě nejsou, tak ta voda nám pak teče sem a je to takový dost, řekněme, dost blbý, jo? Jako nebudu ukazovat, jak to teda vypadá, je, blbě, jak to teda vypadá, když je to nějak blbý, ale spíš, abyste tak viděli, jak to vypadá, když to má být dobře udělaný, nebo tak udělaný, jak to mám já. Ono teda, jak říkám, existuje víc způsobů a časem možná to i pak předělám na nějaký lepší a zase vám ho ukážu, ale to až tak za třeba 30 dílů, anebo třeba už taky nikdy. Tak, wow, jo, to máme míru milovný, dobrý. Já jsem to jinak teda celé stavil v peacefulu, abyste věděli, možná se to si všimli i na videu, že nějak mě neubývá hlad, nebo nějak jako moc neumírám. No, tak, takže máme tohle. Pak je důležité si ještě uvědomit, že to musí být 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kostiček, jo? 9 kostiček široké, takže to máme vlastně, vlastně ono to teda takhle. Abych byl úplně přesný, tak je to 9x9, ale když to máme takhle těch 9, jo, doufám, že teďka nekecám, 1, 2, 3, 4, 5, 6, jo, říkám, myslím to dobře, ještě pro jistotu, kousek, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ano. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9x9 na výšku, tady spíš odsaď, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže 9x9 na výšku 6,
tady s tímhletím, s tím korítkem 7, tady vlastně 7 výška, no a máme to takhle připraveno. No teďka je důležité tady nalít vodu z boku, takže tady to musí být 9, ale tady v ten 9, jo, prostě odkopaný. Teďka tady nalijem na obou stranách vodu a ona se nám vlastně tady jak kdyby slije do jedné a teče tudy. Jo, takže vlastně skeleton spolne se, jede dolů, tady se ho chytne nějaký proud, protože on se spolne na to, když tady jsme. Když tady nejsme, jak se nespolne, my musíme přijít nejdřív, aby měl nějaký důvod. Jede sem a tady by se nám normálně už zastavil, že tady někde by končila ta voda. Tady jo, prostě jo, tady by ještě tekla dál, ale neteče prostě. Takže tady ta cedulka, takhle by jinak tekla dál. No a my nechceme, aby tekla dál, protože bychom zase museli posouvat celý a bla bla bla. Takže my to tady takhle sekneme, tady ta cedulka popravdě ani nevím, proč tady je, ale prostě dejte ju tam, jo, určitě. Tady ten zobáček, jak kdyby tady zatím musí být raz, dva, tři. Na druhou tady nic, musí to být dva vysoký, aby ten skeleton tady nějak neplaval nahoru dolů, aby se nějak nesekal. Prostě dva, aby to bylo tak akorát, abyste tam prošli i vy v klidu. A tady je jedna cedulka a dole druhá, ta je jasná, ta nám zabraňuje tam té vodě a tady ta, jo, už vím, proč tady je, jasně, už mě to teďka došlo, protože tady je pak ta voda. Proč je tady ta voda, no to si za chvilku hnedka řekneme a mě už začíná štvát, jak tady to, takže já počkat, udělám takový kouzlo jedno a když se povede, tak to bude super. Jo, jasný, povedlo se. Tak a já si ještě naberu další vodu, proč je potřeba. No a teď jsme tady, takže tady nám skeleton stojí, no ale my ho potřebujeme dostat nahoru, protože smysl toho spondru je, aby se dostal nahoru. Zaplaval si tam trošku, že jo, a pak vlastně spadl. A tím, jak spadne, tak on se tím pádem samozřejmě poškodí, že jo, to je jasný. A my ho pak tady dorazíme jednou, maximálně dvěma ranami, i holýma rukama, to, což je výhoda, nemusíme si nic ničit. Čili mi tady nalijem vodu a tady právě proto už mě napadlo, proč je tady ta. Tady tohle je tady proto, že když tady nalijem vodu, tak vlastně jak žebřík, tak ty cedulky nám blokují vodu, aby nevytíkla, tak když se to takhle spojí, v dřívějších verzích to tak nebylo, takže to tam je, nějak to neřešte, prostě se to spojí. No a důležité je teďka si uvědomit tohle, budeme potřebovat 12 cedulek do tohohle toho komínu, 11 bez téhle spodní, jo, nepočítám tuhle. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, konec. Doufám, že tady doplavu. No a teď jsme si vlastně ukázali, že ten skeleton takhle plave. Prostě on takhle vyplave nahoru. Musí to být přes jednu, někteří jsem tam viděl u někoho, že prostě měl cedulku jenom v půlce. Nevím, ten skeleton mě přijde, že by se utopil. Já jsem se teda utopil, když jsem to zkoušel v kreativu. Jsem si ho vypnul, tak tam jsem se utopil a pak teda, když jsem to šel testovat sem, tak takhle jsem to prostě udělal a nazdar, jo. Je to v klidu, je to možná navíc co době náročnější, ale je to v pohodě. Takže takhle to uděláme, nalijem mezi to vodu, skeleton nám pak takhle vyplave. No a až vyplave se, my jsme stále tam dole a koukáme na nějak krásně plave, to si ukážeme za chvilku. Takže tady budeme potřebovat zas nalít vodu, takže vlastně musí to končit jak kdyby cedulkou ten, jo. A výška musí být v tom případě 24 a 23, 24. No prostě udělejte si, jak to říkám, spíš podle těch cedulek, je to takový bezpečnější. Jo, ta cedulka je na úrovni tady tohohle, co je pode mnou. Proto jsem to dělal skleněný, ať je to takhle vidět. Tady nalijeme vodu, semhlens. Možná to uděláme takhle, jo, tady to končí, nalijeme vodu. No a skeleton nám to spláchne tam dolů, protože tam já bych nejradši neskákal. Takže já to udělám takhle. Moment, takhle, jo. Skeleton nám vyjede semhlens a pak už teda následně jede dolů. Myslím, že pro ukázku by to zatím stačilo a já teďka se zase nějak tak rozumně pokusím skočit dolů. Obsahej se, dobrandej se, dobrý, se mě povedlo teďka najednou. Tak, jsem tu a udělám teda to, že vymlátím tady, zatím mám peaceful, ale já jsem tady ty torče dal proto, aby, jo, musí tady být tma, no, může tady být jedna torči, ale zase je to takový, možná by to bylo třeba i neefektivní, jo, radši ať je tady úplná tma. Pak jde udělat to, že když nechcete, aby se nám spawnovali, tak tady dáte třeba redstone lampy, nebo něco takového, jo, prostě, a uděláte si to tak, aby prostě tam nešli, jo. Ono nějak ty zombici a ti skeletoni mají tam nějak určený ty hodnoty, v jaké se objevují nebo neobjevují naopak. Ale to mi tady řešit nebudem. Zas tak dopodrobna bych nešel. Já dneska, jako jak vidíte, dělám to docela podrobně. Je to proto, abyste se prostě fakt chytli všichni, kdo to třeba i v životě nedělal. Takže když někdo to umí, tak dneska mě omluvte, jsem takový víc podrobnější.
No a teďka si zapnu teda normál, protože na peaceful nejsou žádný, zombici nebo žádný potvorstva. Už se na tom něco spawnlo, vidíme na minimapě, už tam něco teče, už tam něco jede. Tak a jak vidíte, skeleton nám už vesele plave nahoru. Já tady nemám kostičku, ale to ne, já už tam možná mám, možná je to sklo, ale my ju nevidíme. Jsem tam asi možná sekli, ne, už jedou. Občas se stane, že tam seknou, ale oni za chvilku vyjedou, jo. Mělo by to být fakt bezpečný. No a jak vidíme, skeleton je už nahoře, naštěstí je tma, takže nám nebude hořet v tom sklenu a už tam šel na to. A za chvilku by měl přiletět, možná se mě teď zabije a ne, dobrý, nezabil. Občas se stane, že se vám zabije, nevím jak to, někteří se zabijou, někteří ne, je to takový zvláštní, jo. Vidíme, další skeleton nám jede, další, samozřejmě tahle mob trapka, nebo tenhle ten spawner, je velice, ale opravdu velice účinný na šípy, popřípadně luky, no a hlavně kosti, což zemědělci můžou mít radost. Už tam máme naspawněny další a někdo po mně střílí, jak to? Asi nám borec vylez, já jsem to tam zapomněl zazdít, nebo co? Je, já jsem trotl. Moment, tohle bude zajímavý, tak to ne, to se nepovedlo. To jsem trošku podcenil, aha. Dobrý, tak moment. Takhle. Aha. A moment. Budeme muset trošku spravit. Takhle, já to tady pak teda dodělám designově, jo, teď je to hnusný, ale berte to, že je to furt working in progress. Že furt na tom makám ještě. Takhle. A takhle. A šup. Aha. A jo, to, tohle ne. Tohle není dobrý. Takhle jako by na mě nemusel koukat. Co takhle? Ano, my mu chceme vidět jenom nohy v podstatě. No a jak vidíte, už vesele mlátíme a XP nám přichází. Jo, teďka jsem zabil 3 a mám skoro půl levelu. Nějaký šípy, už tady mám kosti. Luk zatím mě nepad. A nebo jo? Ne, nepad. No. No, tady mě spadlo, zrovna vidíte. Jo, takže řekl bych, že docela účinný. Bezpečnější je stát tady, aby se vám naspounili. Jo, třeba můžete, já nevím, tady stát a... Já jsem to vyplné, nevyplné, nevím, proč se mi tam teď nějak nechcou spawnovat, ale mi za chvilku začnou, prostě musíte stát v nějakým určitým dosahu od toho. Nejlepší je se prostě nalepit na tu stěnu, jo, to doporučuji. Když budete takhle stát 10 minut, úplně v pohodě, za chvilku jich tady máte hodně, jo, a můžete si udělat na tom velký level. Pro mě zatím to má využití spíš na ty šípy, protože já budu spíš bojovat s těma šípama. Já doufám, že jste to pochopili, jde tady udělat i to, že prostě můžete dělat písný, můžete je trošku přiškrtit, já zatím nemám slimeboly ani nic takového, nebo normální, nemám vlastně žádný redstone, mám pocit, takže tak. Ale myslím, že pro ukázku celkem dobrý, já jsem šťastný, že jsem to vyprávěl, no a teďka se vrhneme na něco jiného. Dnešní díl bude krapek další, asi kolem půl hodiny, ale to je díky tomu, že jsem to tady trošku víc domlouval. Už tady mám nějaké jako naučené cesty, takže neděste se, jak to probíhám. To, ale už jsem trošku naučený. Teďka, kdybych se ztratil, to by byl trapas, dobrý. Trefil jsem, našel jsem další roklinku. Jinak možná jste si, jo, to jsem ještě zapomněl, to. Tak, proto skočím někdy jindy, nebudu zdržovat. Dost jsem vysekal tam pavučiny, abych měl stringy, může se hodit. A ještě jsem vybral koleje, skoro všechny, už jich je tam fakt strašně málo. A fakt to, jo, jak vidíte, úroda roste, mám tady melouny, už jsem je zasadil, nevím, jestli už byly v minulém díle, možná jo, možná ne, nejsem si jistý teďka, protože jak říkám, dneska jsem to hrál už dlouho, takže jsem trošku zblblej, a nehrajem s nějakým texture pack, mi to skoro přijde, že jo, ale, nehrajem, rozhodně ne. Tady mám ty PC, ty bych teďka mohl teoreticky zničit, ale co já si je tam nechám, a co já tady mám, takže já si opravím tohle z toho. A mně fakt přijde, že to je, anebo změnili textury v tom updateu, no asi jo, protože mi to přijde jako kdyby uhlazenější, nebo že něco tady zaplýho zase, tyjo, něco tady, ne, a taky ne, zajímavé, no nic, nebudu to tady řešit, ale je to trošku jiný, to dřevo je rozhodně jiný, no, a důležitá změna je jedna, no je jich víc. A jedna z nich je rozhodně ta, já teď zatím budu házet věci do toho, takže tohle to. Jedna je ta, že ve verzi 1.5 máme novinku v nedru, v pekle, v Nizozemí, což je přesný překlad, což je celkem vtipně. Máme tam vlastně novinku v podobě nové rudy, což je křemík, o tom jsem už mluvil, ale říkám to znovu.
Křemík, no co to vlastně vůbec to, že jo, co to je? No tak křemík je samozřejmě ruda, ale na co je tady využitá převážně na dekorační bloky, co jsem slyšel, a když už mám ty šípy a lůk, tak bych je mohl používat, mě tak napadlo. Co vy na to lidi, dobrý, ne? To je dobrý nápad si myslím, takže moment, takhle a nějaký šípy 16 zatím, no je to bída. Ale já to časem si je nafarmím a pak už tady budu moc machrovat. Jak vidíte, jídla mám začíná mít celkem dost a možná, že do příště už bych mohl nějaký ty stáje postavit, nebo v příštím díle nějaký jednoduchý zatím. Sice je užijeme souboj, a zatím mě teda dává trošku. Ale já se nedám, výborně. Jsem dal, nemám moc velký skill, popravdě přiznám se, nemám moc velký skill, ale stačí to, stačí zatím. Mám sebe strašně moc dřeva, takže to ještě vrátím, no a mě docela láká se jít podívat ještě na ty, do těch důlů, jak jsme byli, protože a jelikož, já musím nějaký rozhodně železo, aby mě nepotkalo to, co minule, protože a jelikož prostě tam vidím možná nějaký idea, jako kdyby se tam nahoru teďka byli, jak mě nepodezřívejte, že jsem si je buď čítl nebo to, ale můžete se samozřejmě kouknout vy i do seedu, kdybyste náhodou chtěli třeba přímo na ty pozice, kdybyste náhodou si dali seed jak já. A teď mě napadá, jestli vůbec je tam seed, jaký mám já. Nejsem si teď jistý, snad jo, no možná ne. Když tak upravím popisek. Další věc, popis videa, já jsem ho teďka, abych řekl, celkem dost upgradeoval, a já myslím i do Enter 2 vlastně. Dost upgradeoval, hodně podrobně jsem ho popsal, si myslím, a momentíček, já jsem tady něco ještě to. Hodně podrobně jsem tam popsal ty věci, co mám. Udělal jsem tam i popis hry, popis technických věcí, jako jak nahrávám přesně, offrapsem, jakou velikostí, co používám za programy, čem renderuju, čem upravuju, použil jsem tam fakt všechno možný, vypsal jsem tam ty mody, dal jsem tam důležitý odkazy, jako například na Minecraft Wiki, a tak dále, tam toho fakt kupa. A takže se můžete kouknout. No a tady vidíme jeden další fot, takový vedlejšák. A vlastně to je vtip, protože to je ono, tady jsem byl nějaký uhlí nebo co, jak vidíte. Jo, ale to je právě ta díra, jak jsem si vykopával z toho, z těch dolů, což bylo hrozný. Jak vidíte, je to tady úplně přeměněný, jak jsem tady se všude, no a pak jsem zjistil, že ten vchod je tudy má, no tak, to byl troll. Já jsem tady furt všude hledal, půl hodiny jsem tady fakt běhal a pak jsem zjistil, že je tam, no takže smůla. Jak vidíte, mobilní základna 1, to já občas dělám, že si prostě takhle udělám nějakou tu, jak se říkám, prostě mobilní základnu, jo. Omlouvám se za krátký střih a budeme pokračovat, takže jak jsem říkal, mám tady ty truhly a ještě jsem mám tady jednu takovou choutku a sice udělat si dveře. Já jsem v tom střihu se mimochodem tady koukli, kolik máme natočeno a je to celkem zatím, to jsem nechtěl, je to zatím celkem potěšující, ale už jenom 8 minut, čili už jenom fakt uděláme málo věcí a asi to minování necháme i na příště. Tu mám toho dřeva najednou tak málo zase, jo? To je vtipné celkem, no není moc. No nic, v pohodě. Koukám se na minimapu, bystře se koukám na minimapu a vidím tady kolem sebe nějaký potvoráky, určitě tady těch cestiček bude hodně, ale zatím si tady uděláme spíš takový jako ještě těženíčko v úvozovkách povrchový, výška 29, čili to je v klidu a v příště se vrhneme naposledy snad asi do dolů, nebo já nevím, no hodně naposledy, protože pak bude následovat vesnice, hodně budu tam blbnout, vysvětlovat hodně věcí, budeme i farmařit, takže něco pro zemědělce v Minecraftovi a v dalších dílech se vrhnem asi na nějaký za creeper, tyjo. Ještě, že mám to brnění. Možná si někteří z vás říkáte, proč nepoužiju to protection a tak, co tam mám, ale zatím mi to přijde celkem zbytečný v téhle fázi. To jen abyste tak věděli, že o tom vím, ale zatím nic moc. Až budu mít řekl dvakrát dva stejný slovo. Až budu mít prostě kovárnu, tak pak to asi použiju, ale do té doby je taky fakt mě přijde zbytečný. Tady tu vodu sundám, protože mě už tam nebaví. Sice mi tu lávu to pěkně zalívalo, ale taky mě to do ní, jak bych to řekl, pěkně nalívalo. Je prostě to, tady něco není někdo, protože já to vidím na minimapě, nebo snad nade mnou. Pavouk, hele, ale toho bych mohl nechat teoreticky bejt, snad mě nikam nešoupne. Snad jo, nebo snad ne spíš, takhle. Snad mě nikam nešoupne, jo. Další creeper. Dneska to tady mám opravdu
velice zábavné takhle a nějaký stavební matroš potřebuji. Dneska tady ty creepři opravdu bouchají. No nic, já slezu trošku níž a už asi ukončíme díl a příště slibuju, že opravdu začnu tady v dole, protože je tady kupa zlata a bude to zase prostě jako je to. Takže já se loučím a doufám, že jsem ten skeleton spawner vysvětlil dost spolehlivě. No a příště teda doly a přes příště už budu valit to. A v 10. intru za A prozradím nový barák, jak bude vypadat. A od 15. dílu čekejte nový intro, takže to zase budu muset něco vymyslet a udělat. Zase to bude trošku práce, ale co, tak jo, mějte si pěkně, ahoj.